Praze 3 proběhl druhý ročník minifestiválku volnočasových aktivit. Rodiče i děti měli možnost vybírat z desítek možností, jak trávit po škole svůj volný čas. A věřte, bylo z čeho vybírat. Přihlásilo se nám 32 neziskových organizací, které v průběhu odpoledne představí rodičům, ale hlavně dětem, svoje volnočasové aktivity. Na náměstí Jiřího z Poděbrad předvedl svůj každý, kdo měl co nabídnout. Připravili jsme si nejenom tohleto volný odpoledne, ale taky pro školáky, které máme tady na Praze 3, takovou publikaci, která je určená k tomu, aby poznali lépe tu Prahu 3, co se tady děje, a to zábavnou formou. Vyšla k tomu publikace, která je distribuovaná všem školákům na Praze 3 mezi druhou a pátou třídou. Veletrh volnočasových aktivit se svým doprovodným programem nikoho nenudil. Stále bylo co si prohlížet a díky zkušenému bikerovi si všichni také zvedli hladinu adrenalinu. A bylo. A pokud ani tohle návštěvníkům nestačilo, byl tu ještě aerobik anebo americký fotbal. Na akci nechyběla ani čistá trojka, která se vždy a všude stará o to, aby prostředí této městské části bylo vzorně uklizené. Dneska se tady pořádají volnočasové aktivity a my prostě jsme tam, kde je nás potřeba. Dospělí i děti měli celé odpoledne na to, aby vyzkoušeli jednotlivé kroužky a aktivity, a v některých rodinách mají do budoucna jasno. Johanka Hubičková, Televize Praha.